Je tady někdo, kdo neví, proč se tomuhle tomu pánovi říká Xindl X, nebo proč on si tak říká? Všichni to víte. Já ti to říkám. Nevíte? Já to myslím to smrtelně vážně. Protože když se ho zeptám, tak on řekne, jsi blbej, to vědí všichni. Proto se dělám alibi. Nevíte. Prosím tě, proč si říkáš Xindl X? A to vědí všichni. No to vědí všichni, pro mě. Vy jste domluvení, že jo? Vy jste domluvení. Prosím tě, to je z jednoho filmu Woodyho Allena. Tam je postava, která se jmenuje Xindl X, takový té scéně, kde ve filmu Hollywood Ending Woody Allen hraje režiséra, co psychicky oslepne, tak aby pomohl psychickému oslepnutí, tak se usmiřuje se svým synem. V takový jako dojemný scéně se usmiřujou a on říká, no stejně tě mám rád, Tony Vexmane, a on říká, už nejsem Tony Vexman, tati, říkám si teď Xindl X. A já jsem to původně neměl jako jméno pro sebe, já jsem to měl jako jméno pro kapelu, ale nějak mi to tak zůstalo, protože vlastně tak jako víceméně většinu koncertů v té době, když jsem sice tu kapelu měl, ale stejně jsem většinu koncertů jezdil jako jednočlenná kapela. Takže vlastně už mi to tak přirostlo. Hele, není to divný, že... Jak ti říkají lidi? Ondro. Ondro. Já si nevím, že tady Xindle prostě máš, mohl byste jako... No jako mě to právě přišlo dobrý, víš, jako všichni furt na všechny nadávají a teďka konečně mají tu šanci jako někomu říct to Xindle přímo do očí, že jo, a beztrestně. A oni všichni se bojí, jako říkají, pane X, a mohl byste... A... Pane X si říká, to je pěkný. Nebo pane Xindle, ale jako vlastně... Pane Xindle zní divně už, protože ty už vydáváš třetí desku, ne, ty tam máš nějaký jako komplikace s těma deskama. Já tomu říkám, že je třetí, protože takový ty živáky a kompilace a tady ty pseudodesky se nepočítají. Takže vlastně třetí. O čem bude? Deska je, no deska se jmenuje Láska, ale nedá se říct, že by byla přímo o lásce, nebo respektive je to o lásce, ale nejsou to žádný milostní balady. Je to spíš takový realističtější pohled na lásku a na to, jak to je s láskou třeba v mediálním světě, nebo prostě vůbec v dnešní době individualistický, kdy vůbec lidi mají tendenci spíš prostě jít hodně na sebe, žít podle těch reklamních sloganů, jako nevaž se, odvaž se, moc nemysli na druhý, jdi si za svým. A což tak moc jako nejde dohromady, že s tím párovým soužitím. A že spíš... Nevaž se, odvaž se nejde, no. No, ono ani to uděláš jako... Ani to jde za svým cílem moc, jako taky prostě jako, že si, jako myslím lidi kolikrát často myslí, že proto, aby je někdo miloval, tak musí být slavný a úspěšný, tak se za tou slávou, úspěchem ženou a na tady té cestě jsou schopni zdát se všeho, včetně té lásky, kvůli který to dělali původně. Ty máš teďka vlastně velký hit, který je starý, ale aktuálně, o kuchaři. No, ono vůbec se mi to nějak nakumulovalo, že teďka jako jsme akorát dotočili klip k jedné písničce, která je o chlastu, ještě dvě večer nastal, když jsem doma chlastal. Sotva jsme to natočili, tak vyhlásili prohibici a samozřejmě si to taky dávají lidi do souvislosti s tou písní Chlast je nejlepší kuchař. Ano, to taky. Tam stoupá sledovanost, jsem koukal. Tam je ten verš nějak, připomeň mi ho, dneska naposledy si dám panáka. Počkej, no uzít a přestaneš pít, je to jistý. Ono to všechno, ono to celý je o tom chlastu, že jo? A ty máš nějaký problém? Já ne, naopak, chlast má problém se mnou, já s ním ne. Jo, takhle. Že o tom tak často zpíváš, víš? Tak člověk tak zpívá o těch věcech, co důvěrně zná, že jo? A, ale já myslím, že jako... To by byl sportovec, co? Umí pít. Tak určitě. Tak určitě. Tak jestli to je základní předpoklad pro to bytí dobrým sportovcem, tak dobrý, no. Tak to bys mohl na olympiádu. Mám našlápu to, no, ale já myslím, že ono vůbec to chlastání je takový součástí české natury nebo české kultury, ale nejde ani tak jako o to chlastání, jako spíš o ty hospodské řeči, že jo, a o tom, že v té hospodě se všechno upeče a každý má prostě názor na to, jak být dobrým politikem, jak být dobrým autorem. A protože... A některý pak kandidujou. A některý i po té kandiduje, protože co to vyhrál, tak potom stejně potom jsou furt v hospodě, že jo? No jasně. Nebo si ji převedou na hrad. Říká se, že v parlamentu se nejlíp je, že to je nejlepší restaurace v Praze. Tam mají docela levný ty lehoviny. Anděl, Dyslektik, Dysgrafik, Láska v housce, to určitě všichni znáte, ty písničky, ale ty vedle toho jako zjistil, že písnička je malý prostor pro tebe, to myslím, že máte podobný s Vladimírem, a takže rovnou půjdeš do muzikálu. No. Reportér. Jako nápad na muzikál Reportér jsme s Kubou Somerem měli vlastně už úplně jako hodně v začátcích. Respektive, ono to nejdřív jsme napsali třeba dva scénáře k úplně jiným filmům. Ne, kecám, jenom jeden scénář, ale dvě verze. Takže v podstatě jako dva. I tak to děláš dost. A já si to mám totiž taky hokejem, jak jsme těch projektů měli rozhodně na jednu, tak nevím, který byl dřív, jestli ten Reportér, nebo tam ten potom byl až... Když se, už to točíte? No pořád ještě ne. No, no, pořád tak, ještě no, ne, no. Tak půjdeme dál, prostě, takže máš připravený muzikál, vydal si knihu taky. Ale to jsem taky vydal ještě před těma CDčkama. No dobře, ale vyjmenovávám tvé aktivity. Tak. Vydal si knihu a tu jsi napsal sám, to je taky zajímavý, že s někým píšeš knihu.
No to vzniklo totiž, že byla původně jedna povídka, co jsem měl napsanou, a seznámil jsem se se slovenskou výtvarnicí Monikou Šimkovičovou, která taky seděla na mnoho židlích, a jedna z těch židlí bylo, že prostě psala povídky, a dala mi přečíst jinou povídku, která měla vlastně společný to, že v oboje bylo vyprávěný hrdinkama, co trpí nějakou smrtelnou chorobou a pokoušejí se s tím nějak vyrovnat, a každá ta hrdinka k tomu přistupovala dost radikálně jinak. A já jsem dostal nápad, že by bylo dobrý napsat tu knížku o tom, jak se z té její hrdinky stane ta moje, prostě vlivem těch okolností a na základě nějakých různých věcí, co mi vyprávěla ona historky ze svého života, tak jsme tam různě ty postavy přehazovali a skládali do událostí a vystavili vlastně takový řetězec událostí, co z té její postavy udělá tu moji, a o tom potom byla ta knížka. Ty jsi mi vyprávěl, že píšeš teďko písničky pro Lucii Bílou, nebo nabídl jsi písně? Psal jsem pro ní asi 8 textů nebo takhle nějak. Nevím, jste dost odlišní jako hudebník, jak se píše pro Zlatou Slavici? Já jsem psal tady jenom ty texty, takže kdybych psal i muziku, tak k jedné písničce jsem vlastně psal i muziku, a pak jsem se říkal, že to nemá smysl nabízet, a nechal jsem v té samé písničce se napsat muziku od našeho klávesisty. Pak se mi ta písnička až moc zalíbila, tak jsem si ji radši nechal pro sebe. Že jo, taky jsi dělal Bílá. Prosím tě, na dobře, jak se píšou texty Bílý? No, já myslím, že tam je hodně to zjednodušení tím, že když už tě prostě přinese tak, a tady to je ta muzika, na kterou by ty texty měly být, a to už ti hodí tu představu o tom, co by ty texty měly být. Navíc no to by to hodně představila Lucie Bílá, to musí zpívat potom. No tak já jsem se s ní i sešel, že jo, a docela dlouho jsme si povídali, o čem třeba bych chtěla zpívat a tak. Takže, a o čem bych chtěla zpívat? Což to je v těch textech, tak jestli třeba nějaký z nich si vybere, tak to tam bude. A když si nevybere, tak to dáš na svůj desku. Když se nevybere, tak jsem se asi netrefil, a buď to tam bude něco, co si budu říkat, to bude fungovat i pro mě, nebo fungovat i pro někoho jiného, a nebo ne, nebo prostě to bude hod pokus, co nevyšel. To tak člověk musí brát, že jo, prostě těch lidí, pro který se pokouším psát, je víc, a prostě... Pro koho ještě, ať vím, koho si mám kupovat, nebo naopak ne. Já myslím, no, je to spektrum docela široký, že... Lucie Bílá, David Dale, Těžký pokondr, co tam ještě bylo, Voxel, Bětka Kolečkářová, Gábina Gumčíková, The Tap Tap. No právě, že... Jak to vlastně děláš, když mu máš pro napsat písničku, dáš mu takový to jako... No horší, že se moc nepovedlo, to Bílá zaspívá. Tam většinou málo kdo chce prostě psát písničku celou, že většinou chtějí třeba jenom ten text, což já se jim pokouším vysvětlit, no a oni říkají, no to není takový ksindlovský, já říkám, no protože to je tou kombinací textu s tou muzikou, že když to je jenom text, tak samozřejmě ta muzika to strašně ovlivní, to jak to celkově vyzní. I když třeba člověk napíše nějaký jako veselý text, dá to na smutnou muziku, tak už to něco hodí. Veselý text na veselou muziku taky hodí něco jiného. Když píšu vlastně pro sebe, nedávám si žádný termíny, ono většinou to proto přijde dost, aby prostě jednou za ty 2 roky, jak se říká, že má smysl dělat desku. Jednou za 2 roky má smysl dělat desku. No. Ještě dneska má smysl dělat desky, když se neprodávají? Já myslím, že určitě, protože aby ta kapela měla co hrát na koncertech. Jo, takhle, no proč to točíte na desku, ale... My bychom to nějak zapomněli.